Tak hoj, vás tady zdravím všechny, takhle krásně v sobotu. I navzdory tomu počasí jsem díky, že jste přišli. Já mám takový už pomalu zlozvyk, že většinu svých jako prezentací vždycky připravu na to místo, jako kde prezentuju. Akorát nevýhoda toho dnešního eventu je, že já bydlím v Praze, takže to bylo takový jako, většinou to vždycky dělám ve vlaku nebo v letadle, tak tady jsem si úplně jako nemohl vybrat. Každopádně, co jsem si připravil, samozřejmě jsem taky řešil, jestli češtinu nebo angličtinu. A začínal jsem angličtinou, pak jsem to všechno přeložil do češtiny. Takže vlastně, ale snad to nebude vadit. Já bych chtěl povídat o typování JavaScriptu. Je to takový topik, který se v poslední době hodně jako začíná řešit. Já asi dám jako hodně na úvod nějakou otázku. Kdo z vás je převážně backendiák? Skoro všichni. Dobře, tak naopak, kdo je frontendiák převážně? OK, dobře. Tak to je důležitý vědět na začátek. Že jo, jakoby jeden ze základních rozdílů mezi frontendem a backendem často bývá ten, že frontend tak nějak trošku dohání spousta, řekněme, toolingu a specificky, co se týče typování, je tak jako v porovnání nějakýma zaběhlejnýma jazykama, jako může být PHP a tak dál, prostě dost pozadu. Každopádně v poslední době se tohleto dost mění. Jsou tady nové technologie, ať už od Facebooku nebo od Microsoftu, které se snaží zlepšovat. My u nás sami v product boardu jsme prošli takovým vlastně procesem, kdy jsme se rozhodovali, jestli budeme teda používat typy nebo ne. Prošli jsme si tím procesem dvakrát. Myslím si, že asi bude o čem povídat. No, takže já bych se s váma chtěl tady jako podílet o tu zkušenost, abyste například ve své firmě, až budete uvažovat na nějakém frontendovém stacku, to je potřeba říct, že náš stack je převážně frontendový, to znamená, že nějakých 70-80% kódu je JavaScript, potažmo nějaký ty supersety a stahuje se ke klientům a exekuje se na klientech. Pokud byste dělali nějaké rozhodnutí, jestli přidávat typy nebo ne, tak se vám jako tady budu snažit dávat nějaké argumenty a abyste si jako líp dokázali potom u vás ve firmě k tomu dát nějaké odůvodnění. Něco o mně, já jsem Tom, najdete mě na GitHubu pod Lezuse. Stejně tak na Twitteru. A čtvrtým rokem už dělám v product boardu. To jsme my. Ten pilot k nám nepatří. ale pořád hledáme šikovní lidi. Hledáme lidi teď na developer experience. Hodně nám na tom záleží. Hledáme backendiáky, frontendiáky. Strašně moc rostem. Už je nás třeba o 10 víc, než nás bylo v této době. Takže je to rychlý. Stavíme nástroj pro produktivní manažery. Tady vypadá zhruba takhle, tohle je jeden z jeho hlavních modulů, který se snaží řešit vlastně primární tásky, nebo snaží se jako být ten tool of choice pro produktivní manažery, který často řeší nějaký sběr feedbacku, nějakou prioritizaci. Můžete tady třeba vidět, jeden z těch sloupců je User Impact Score, který se vlastně zakládá na reálném feedbacku, který ty lidi posílají do toho product boardu. Takže ten produktový manažer potom jako ty rozhodnutí dělá víceméně na jakých datech a necucá si to jen tak jako z prstů. Zároveň je ten produkt ale dobrý i pro vás, jako pro developery, když k vám vlastně přijde nějaká feature, kterou byste měli udělat, tak máte k tomu nějaký kontext. Můžete si tu feature otevřít a vlastně v detailu toho vidíte feedback úplně od všech těch zákazníků, kteří se o té dané feature zmínili, proč ji potřebují, jak moc je pro ně důležitá. Což samozřejmě pro vás, jako pro developery, je si myslím poměrně dost důležitá informace, protože podle toho pak můžete líp vybírat to architektonické řešení, který vybíráte. A zároveň to má takovou dobrou vlastnost, že vlastně, když tu feature doděláte, tak máte takovou jako satisfakci, že se můžete pak podívat tady na detail té feature a vidíte jako ty lidi, jako že jste to pro ně udělali a že jste jako vlastně tak jako jim to delivernuli a oni teď všichni budou hrozně moc šťastní a hrozně vás to jako naplňuje, že jste vlastně jako vyřešili reálný uživatelský problém. Což je důležitý. Na úvod, jak jsem zmínil, my jsme si typováním už prošli dvakrát, proto víme, že typování je nějaká investice. Stejně jako většina věcí v programování je to nějaký trade-off, musíte něco dát, abyste něco dostali. Jedna z prvních věcí je, že se to samozřejmě musíte nějak naučit. To znamená, že musíte se naučit, jaký různý typy v tom daném jazyku, který si vyberete, jsou,
musíte si pravděpodobně učit nějaký specifický pravidla pro váš tým nebo firmu, protože můžete vždycky nějakou danou věc natypovat různýma způsobama a pokud vaše firma je v nějakého větší rozměru, tak potřebujete nějakým způsobem jako to ukočírovat, že jo, aby každý napsal úplně něco jiného. A samozřejmě musíte i počítat specificky u frontendových typů s nějakýma nedostatkama těch jednotlivých jazyků, protože jsou poměrně dost ve vývoji a strašně rychle se mění. To znamená, že musíte prostě jako hodně načítat a musíte pořád jako jít s tou dobou. Zároveň musíte změnit mindset, protože pokud vlastně píšete teď v JavaScriptu bez typů a snažíte se jako přejít na typy, tak to je taky takový klasický flame war, který jako je všude na internetu, že jo? Typy nebo netypy. Jsou na to různý názory. To znamená, že pokud si pro ty typy rozhodnete, tak vlastně jako se musíte jako trošku přeorientovat vnitřně, když píšete ten kód, na to, že vlastně jako musíte jít do toho druhého tábora, musíte trošku jinak nad tím jako přemýšlet, musíte trošku jinak jako zvažovat, jak budete strukturovat ten kód, co to vlastně píšete a u čeho vlastně jako začít. Celý ten kód, vlastně, když to hodně shrnuje, je takový hodně víc striktnější, pokud používáte typy. Zároveň to musíte naučit i svoje kolegy. I svoje kolegy, kteří přijdou do budoucna. To znamená, že to přináší nějaký určitý overhead třeba do onboardingu nových lidí. Samozřejmě, JavaScript je pořád rozšířenější než nějaký typový jazyky, jako třeba TypeScript. To znamená, že prostě je tam pořád nějaký dluh v tom, že je tam prostě rozdíl obrovský. Je velká pravděpodobnost, že lidi, který vám přijdou, se ještě s TypeScriptem nebo Flow nebo s dalšíma jinýma typovými frontendovými jazykama nepotkali. Další věc, kterou budete muset řešit, je, že budete muset nakonfigurovat celý váš toolchain. Pokud ještě vůbec třeba na frontendu ani nemáte kompilační krok, tak ho budete muset přidat. V dnešní době je nejvíc rozšířenější Webpack a Babel a další pluginy okolo toho. I pokud už takovýhle setup máte, tak budete trošku jako zápasit s tím, jak to celý vlastně nastavit. Protože znáte takovou tu klasickou situaci, jako že chcete updateovat Webpack, tak kvůli tomu musíte updateovat Babel, kvůli Babelu musíte updateovat Hotreload, kvůli Hotreloadu musíte updateovat Router a kvůli Routeru musíte updateovat React. Takže vlastně jako takhle se to strašně chainuje a potom jako zjistíte, že jenom kvůli tomu, že jste chtěli updateovat jenom jedinou dependenci, tak musíte updateovat skoro celý stack. Takže to je určitě jako velký investment. Takže si vlastně jako říkáte občas, jako, že to není úplně jednoduchý jako nakonfigurovat ten TypeScript. Jo. Třeba specificky u nás v ProductWordu máme takovou konvenci, že jsme si řekli, že file budeme requireovat absolutně, abychom nám to potom jako usnadnilo refactoring toho kódu, když třeba přesunujete soubory mezi folderama, abyste nemuseli tolik toho kódu vlastně přepisovat. Což je samozřejmě nějaký specifikum pro nás, který nepoužívá úplně každý, to znamená, že pokud máte nějaký toolchain, tak ten toolchain to musíte upravit. Což jako někdy je docela dost jako těžký prostě. Nakonec jako se vyspíte, dáte si sprchu, přijdete na to a uděláte to za 5 minut. Jo. Tohle je třeba konkrétní příklad toho, jak my jsme vyřešili tuto danou situaci. Hodně wildcard. Zároveň, samozřejmě, s tím, že musíte psát ty typy, tak je budete muset i číst při reviews a obecně musíte spravovat větší množství kódu. To znamená, že to přináší nějaký overhead. Ukážu krásný příklad, strašně minimální. Že jo, spodní varianta je prostě taková jednodušší na přečtení, že jo. Což jako na takovýhle malým primitivním příkladu může být jako relativně malá věc, ale když například potom děláte code reviews, tak se vám to znásobí, že jo. Diffy vám začnou skákat v obřádky a začíná to být strašně nečitelný, je tam toho strašně moc a začíná to být prostě, je to až moc velký overhead. Ty typy přece jenom jsou víc, jak to říct, užitečnější pro ten počítač, než pro vás, jako toho člověka, co to čte. A samozřejmě, pokud máte už nějakou stávající codebase, tak ji budete muset jako přepsat, že, na ten daný typový jazyk. To znamená, že musíte zvážit podle daný velikosti vašeho projektu, kolik máte lidí a tak dále. Budete muset na chvíli pozastavit feature delivery a tak dál. Dobrá zpráva je, že nemusíte přepsat všechno najednou. Můžete přepsat jenom určitou část té aplikace a postupně jakoby, migraci na to typování rozšiřovat.
Jedna z dalších takových problémů, na který jsme narazili, bylo zachování Gitové historie. Protože pokud vlastně začnete přepisovat celý ten váš projekt do, řekněme, toho TypeScriptu, tak budete mít velký jako file churn. To znamená, že kvůli tomu, jak Git vlastně vyhodnocuje rename versus vlastně nový file, tak byste ztratili historii, ztratili byste tu možnost potom jako ukazovat na ty kolegy a říkat, ty jsi to rozbil, ty jsi to napsal, je to strašně špatný. Že jo? Takže vlastně to řešení, jakoby, který v podstatě tak spočívá v tom, že napřed musíte komitnout zvlášť ten samotný rename a potom teprve komitnete změnu toho samotného file. A díky tomu ten Git vlastně potom je schopný říct, že ten file se změnil, protože se nezměnil ani jedno vlastně procento obsahu. Velký problém je i se samotným GitHubem, pokud používáte GitHub, který vlastně sám neumí následovat tu historii těch fileů, pokud je přejmenujete. U nás jsme takhle revrat dělali a začali jsme od základu. Začali jsme od nějakých základních stavebních prvků té naší codebasy, což u nás znamenalo Flux. Znáte tady Flux? Kdo nezná Flux? Dobrý, super. V podstatě, když to hodně shrnu, je to velmi rychlý architektonický návrh toho, jak vám tečou data skrz aplikaci. Většinou se skládá z nějakých, řekněme, celků. Jeden z nich je dispatcher, potom jsou tam nějaký story, potom případně můžete mít nějaký selektory a tak dále. Tohle jsou prvky, které vlastně máte rozprostřený přes celou codebase a přes kterou tečou ty data. A pokud byste neměli otypované tyhle ty prvky, tak by vám vždycky se ty typy ztratily, když vlastně ten typ prochází těma danýma prvkama. Proto je dobrý vlastně začít od těch dependencí, které jsou úplně nejvíc používané, úplně nejvíc jako ve středu toho celého vesmíru vašeho. A potom vlastně jet od toho středu a otypovávat dál ven k jako hranicím té aplikace. My třeba u nás jsme ani nedosáhli zatím ještě 100% jako otypování TypeScriptem, protože většinu problémů jsme vyřešili tím, že máme otypovaný vlastně jenom tu Fluxovou infrastrukturu. Někdy to otypovávání nebylo úplně hezký. Někdy jsme se museli jako trošku dostávat do takových nesnází. Tohle je třeba příklad, samozřejmě ten příklad pokračuje pak dolů, že jo, a je to až po nějakých 20 argumentů, ale asi chápete tu pointu. Občas to bylo prostě docela dost challenging, ale vždycky se našlo nějaký daný řešení. Specificky tady u toho bylo, šlo o to, že ten způsob, jakým jsme měli implementovaný Compose u nás. To je vlastně taková ukázka toho, kde jsme se trošku zasekli a bylo pro nás trošku těžší jako pochopit, jak to celý vlastně funguje. Vlastně kvůli tomu, jak funguje kompozice komponent v Reactu, bylo pro nás trošku složitější jako přemýšlet nad tím, jak ty data protýkají. A specificky tohle je daný příklad toho, jak funguje Compose, jak funguje funkce, která kombinuje více funkcí. To je takový už trošku inception, ale ten exempl nahoře, ten vlastně ukazuje Compose dvou jednoduchých funkcí s jednoduchým parametrem. Kdežto ten spodní příklad ukazuje Compose s parametrem jakožto funkce. A ten rozdíl spočívá v tom, že vlastně, když vám ty data protýkají, když pak probíhá ta daná exekuce, tak je vlastně otočená. Nezačíná zhora dolů, ale od spoda nahoru. Ale když si vším tímhletím projdete, tak to stojí za to. Dostanete spoustu nějakých nových možností. Jedna z nich je analýza kódu. Ne, že by byla naprosto nemožná bez typu, ale s typama získáváte mnohem větší granularitu toho, co ty nástroje dokážou nabídnout. Takovým příkladem může být třeba, tady jsem vybral projekt, který se snaží analyzovat kód a říká vám nějaký nešvary, který vám najde v tom kódu, jakože máte moc složitou cyklickou jako složitost a takové další různý jako věci, které se samozřejmě dají dělat i v obyčejném JavaScriptu, ale tady jsou třeba i nějaký přidané pravidla, které by v obyčejném JavaScriptu jen takovým jako nešly. Tak jednoduše. Další věc, samozřejmě podpora IDEček nebo i editorů v dnešní době. Získáváte spousta nových feature, které by v JavaScriptu byly velmi, velmi těžké podporovat. Refactoring, změna názvu, proměný, to se najednou stává strašně jako core součástí toho celého jazyku, který používáte. Není to jenom jako druhotná záležitost. Není to jenom jednoduchý jako symbol search across
vaší Combase. Ten jazyk rozumí tomu, že pokud se tady v tomhle daném příkladě referuju na owner ID, tak prostě ten jazyk chápe to, že to owner ID je všude. Takovým daným příkladem, určitým příkladem pro nás může být, že my jsme migrovali nějakou entitu z inkrementálních IDček, které byly u nás reprezentované jako number, a zmigratovalo se to na string. Jakože UID, že jo, který chcete uložit pravděpodobně ve stringu nebo jakýmkoliv jiným způsobem. A tomu vlastně stačilo jenom změnit, řekněme, ten fluxový model, ten daný field v tom fluxovém modelu, a pak si jenom vyjet vlastně od TypeScriptu, co všechno všude, v jakých částech aplikace ten daný field se vyskytuje a co všechno tam vlastně máme fixnout. Takže nemusíte chodit prostě manuálně a všude všechno fixovat, máte to strašně automatizovaný. Další výhodu, kterou vám to přináší, je manipulace kódu. Kromě toho, že ten kód můžete analyzovat, tak můžete i kódem psát kód. Tady je takový daný příklad zase z TypeScript světa. Vybral jsem modul TS Simple AST, kdy vlastně jste schopný napsat jednoduchý JavaScript a vygenerovat nějaký file. Nemusí to být jenom generace, může to být i modifikace nějakého filu. A tohleto se může hodně vyplatit, pokud máte už velkou codebase, hodně lidí, a například používáte nějakou dependenci a chcete ji upgradenout a ona má nějaký breaking changes a vy byste přesto chtěli jako co nejrychleji se dostat do té nové verze, tak si můžete napsat takovýhle jednoduchý skript, který vám projde celou tu codebase a vlastně vám to všechno zrefaktoruje za vás. Takže vy jenom napíšete tenhle ten jako metascript a vlastně tím máte hotovo. Jo, další graný příklad je, že můžete generovat dokumentaci. To asi znáte i z PHP světa, že jo? Vis Apigen, vypadá to velmi podobně. To by se s netypovým JavaScriptem dělalo relativně těžko. Pokud používáte React, tak můžete zahodit defaultní prop types, protože najednou můžete otypovat ty dané fieldy přímo v typech. Tady je takový krásný malý example na jednoduchém buttonu. Máte otypovaný onclick, víte, jaký event přijde do toho onclicku, víte, že button size může být jen velká, malá, a potom, když tu danou komponentu někde používáte, tak ten TypeScript vám nedovolí tam říct, že button má být třeba medium. Strašně jednoduchá věc. Samozřejmě uznáte, že prostě to je jako lepší, že jo? To je jako když vám to vlastně zařve už v compile timeu a nezařve vám to až v runtimeu. Dobře, tak co teď? Jestli se vám to jako líbí, co by jako šlo dělat dál? Myslím, že v poslední době v podstatě máte takové jako dvě hlavní možnosti, které si můžete vybrat. Můžete si vybrat TypeScript nebo Flow. Což jako v poslední době docela taky flame war. Ty dva jazyky jsou velmi dost podobné ve své syntaxi. Tady je takový krásný projekt, který se to snaží velmi detailně v takové tabulce všechno porovnat, ukazuje, co je stejný, co není stejný a jak nad tím přemýšlet. Drtivá většina té codebase je velmi podobná. A my, protože jsme migrovali z JavaScriptu na Flow a z Flow na TypeScript, tak jsme si vlastně prošli tím, že jsme byli schopní, řekněme, ten Flow z velké míry automatizovat, ten přechod z Flow na TypeScript z velké míry automatizovat nějakýma skriptama, řekněme, tak jako napůl automatickýma. Ty dané dvě technologie mají jeden velký zásadní rozdíl. A ten asi nejlíp budu ilustrovat, když ukážu example. Tohle to je Flow. Vidíte to? No, super. Se podíváte, máme tady jednoduchou funkci, která zkrátka jenom sčítá argument dvakrát. Potom tu danou funkci používáme a používáme ji s argumentem typu number. Potom výsledek tohoto volání používáme na násobení znovu. Zatím všechno vypadá v pohodě, že jo? Co se stane, když odkomutujeme tenhle kód? Flow nám řekne, že na řádku 10 nemůžeme násobit string a number. To je divný, že jo? A vlastně to se děje kvůli tomu, že Flow funguje jinak od TypeScriptu tím způsobem, že Flow se snaží zmapovat celou vaší codebase do takového grafu a snaží se zjistit podle těch daných call sites, té dané funkce, jaký typy by vlastně měla mít.
Takže vlastně se snaží inferovat strašně moc těch typů. Samozřejmě na tohle je jednoduché řešení, dáte si sem number, pokud chcete, aby to bylo number, a potom vidíte, že vlastně chyba je tady a že byste toto měli změnit. Že? TypeScript je v tomhle tom trošku jiný. TypeScript má type, který se jmenuje any, jenom to tady nakonfiguruju, samozřejmě nechcete používat, že jo, bez checků. TypeScript vám rovnou řekne, už když vidí vlastně tuhle danou funkci, že tohle to vypadá jako anytype, že byste se na to měli podívat a že byste to měli explicitně otypovat, aby se pak nestalo to něco podobného, jako se může stát v tom, daným, v tom flow type exemplu. Když to tady změním, tak tady hned vidím, je to jasný. Ten rozdíl, který pro nás jako filozoficky v product boardu byl v tom, je, že flow si inferovalo někdy až moc věcí, občas si nainferovalo i nějaký buggy. Takže to nebylo úplně optimální řešení pro nás. A proto jsme se rozhodli switchnout. A není to jediný důvod, proč jsme switchovali. Flow už je prostě mrtvý. Trošku kontroverzní, ale je to tak. Jeden ze samotných kontributorů vlastně do Flow tady prostě dokonce vyjádřil, jako řekněme, svoji nechuť k tomu, jakým způsobem Flow team manažuje open source komunitu, což je samozřejmě pro vás jako uživatele toho daného typového systému velmi důležitý. Proto jsme zvolili TypeScript. TypeScript jen tak nikam neuteče. Podle statistik z GitHubu tohoto roku vlastně stoupl v popularitě z 10. na 7. místo. Stejně tak na Stack Overflow, že jo, který je pro všechny developery velmi důležitý, je někde na zhruba 10. místě, jestli se nemýlím. A zároveň je tady taková zajímavá agenda State of JS, která se dívala, která poslala různým developerům různé otázky zajímavé. Tady je konkrétně otázka rozdělení daných typových řešení. Toto je zrovna otázka, použil jsem to a použil bych to znova. Můžete si všimnout rozdíl TypeScript versus Flow. TypeScript je přeci jenom rozšířenější. Ale zároveň druhá otázka, použil jsem to a už bych to nepoužil znova. A přestože Flow má jako mnohem menší adopci, tak je tam víc lidí, kteří řekl, že by to nepoužili, což jako je procentuální nepoměr. Že? Takže je tam vidět nějaká kvalita toho. Další skvělá vlastnost TypeScriptu je, že celý ten jazyk je postavený na univerzálním protokolu. Tenhle protokol vlastně umožňuje jakýmukoliv kreatorovi jakýkoliv jazyku implementovat tenhle protokol, což mu umožňuje jednodušší komunikaci s editory. A editory na druhé straně implementují tenhle protokol. To znamená, že jsou v tomhle protokolu už jsou naimplementovaný různý další jazyky a je to takový, řekněme, bridge mezi jazykama a toolingem. Ta podpora je i jinde. Jeden z velmi důležitých aspektů, na který se musíte podívat, když vybíráte typový jazyk, jsou vlastně typové definice pro vaše dependence. Ne každá dependence, kterou budete mít ve vaší codebase, je v TypeScriptu nebo ve Flow potažmo. Proto potřebujete mít nějaký předpis, který vlastně popisuje tu danou dependenci v TypeScript světě. Pro TypeScript tady existuje definitely type, pro flow type najdete flow typed, ale třeba když porovnáte tyhle dvě řešení, tak zjistíte, že definitely type má zhruba 10x víc typingů, než má flow. Zároveň pokud používáte Next, už podporuje taky TypeScript. Pokud používáte Create App, taky podporuje TypeScript. A zároveň pokud už máte nějaký stávající tooling, který převážně v dnešní době je ve Webpacku a Babelu, tak nemusíte třeba úplně zahazovat ten Babel, co máte. Babel velmi dobře funguje od verze 7 dohromady s TypeScriptem. Celá ta výhoda vlastně spočívá v tom, že vy nemusíte TypeScript, ten TypeScript compiler nemusíte pouštět v devu do toho samotného buildu, protože ten build vám to potom zpomaluje a musíte čekat dlouho. Kde ho ale chcete pustit, je v tom daném editoru, který používáte, aby vám to dalo ten instantní feedback. Což je pak samozřejmě přináší výhru rychlejší zpětné vazby a obecně celá performance je lepší. Další takový výtažek, který se dá použít, je vlastně
Babelo introducnula makra, což je takový nový koncept, který umožňuje používat určitý pluginy založený na Babelu bez toho, abyste Babel přidávali do konfigurace, abyste ten daný plugin přidávali do konfigurace, což umožňuje mnohem větší reusabilitu a je to stále použitelný i dohromady s tím TypeScriptem. Takže za nás to prostě bylo úplně jasný. Šli jsme TypeScriptem a zatím jsme spokojení. To je rovně všechno.